Je rok 2006. Technologie a internet každým dnem nabírají na popularitě, lidé je milují a digitalizace hudebního průmyslu je nevyhnutelná. Co tedy uděláš? Ano, spatříš v tom příležitost a vytvoříš tu nejlepší platformu pro streamování hudby na světě s vizí, že lidé najdou všechny písničky světa přímo ve své kapse. A to všechno zadarmo. Problém ale je, že to není legální. Nemůžeš přece jen tak autorům ukrást jejich písničky a poskytovat je lidem zdarma. Musíš proto najít způsob, jak autorská práva obejít. Vybudovat systém, který tobě bude vydělávat miliardy dolarů ročně, přičemž umělci dostanou pouze pár centů. Systém, který ti umožní rozhodovat o tom, kdo v hudebním průmyslu uspěje a kdo naopak ne. No a samozřejmě systém, který se jako legální tváří, ale ve skutečnosti to tak vůbec není. Takže je rok 2006 a ve světě se ruku v ruce s rozmachem internetu začne popularizovat i pirátění, tedy stahování hudby. Stránky jako Napster nebo Pirate Bay patří mezi jedny z nejnavštěvovanějších na světě a hudební průmysl kvůli nim přichází o miliony dolarů denně z prodeje fyzických desek, které už nikdo nechce. Co tedy uděláš jakožto schopný programátor, který právě prodal svoji společnost Advertigo za 1 milion dolarů a holky, kluby a party už ho omrzely? Ano. Začneš budovat aplikaci, jejíž vize je prostá. Poskytovat lidem hudbu zdarma, ale na rozdíl od konkurence, legálně. Navíc na těch pirátských webech, odkud si lidé hudbu stahovali, bylo všechno moc složitý. Museli písničku vyhledat, vybrat tu správnou ze stovky zobrazených, stáhnout ji, uložit někam do počítače a k tomu všemu ještě doufat, že v tom souboru není virus. Tvoje nová aplikace proto měla řešit všechny tyhle problémy. No a kdo jiný by to měl zvládnout lépe než Daniel, který už v programování podniká od svých 13 let, kdy dělal webové stránky na zakázku, účtoval si až 5000 dolarů za kus a ještě navíc zaměstnával přes 25 spolužáků, které vyplácel tak, že jim kupoval videohry. Každopádně, jak sám řekl, jediný způsob, jak problém s pirátěním vyřešit, je vytvořit službu, která bude lepší než pirátské weby a zároveň bude kompenzovat hudební průmysl. Co tedy uděláš? Ano, seženeš tým programátorů, prostory, investora a vytvoříš revoluční streamovací aplikaci, kterou stačí otevřít, zadat název skladby, kliknout na play a hudba z tvého zařízení hraje kdekoliv na světě během pár sekund. A to všechno zahrnuje i výplatu pro umělce. V té době převratné. Problém ale je, že nahrávací společnosti, které autorská práva vlastní a které jsou nepostradatelnou součástí tvého plánu, nechtějí o hudbě zdarma slyšet ani slovo. Za hudbu se prostě odjakživa platí a platit se za ní i nadále bude. Přesto vlak nejede. A ty si po měsících snažení a přesvědčování začínáš pomalu uvědomovat, že bez nich je celá tvoje aplikace k ničemu. Než ale budeme pokračovat, pouze 16% z vás odebírá tento kanál, takže pokud seš ve zbylých 84% a má tvorba se ti líbí, určitě nebudeš litovat, pokud tak učiníš. Díky. Autorská práva. V hudebním průmyslu velmi důležitá, hlídaná a pro úspěch Spotify nezbytná věc, přičemž většinu z nich vlastní tři největší společnosti. Jsou to Universal, Sony a Warner a dohodnout se s nimi musíš děj se co děj, protože jinak můžeš zavřít krám. Jenže jakmile tyhle společnosti slyší slovo zdarma, odmítají se s tebou bavit. O hudbě zdarma nechtějí slyšet ani slovo a nějaký ty tvoje internety, digitalizace, nezájem. Za hudbu se prostě bude platit. A ty proto musíš najít řešení, který uspokojí obě strany. Ale zároveň moc dobře víš, že hudební průmysl tvůj revoluční produkt zkrátka potřebuje, protože jinak je dřív nebo později odkázán k záhubě. Jeho tržby totiž za posledních 5 let právě kvůli internetu a pirátění klesly o 6 miliard dolarů. A ať už chce nebo ne, Spotify jako jediný představuje určitý řešení. Nelíbí se jim ale, že platforma vydělává peníze pouze z reklam a trvají na tom, aby se za každou jednu skladbu na Spotify platilo stejně tak, jako tomu ve světě bylo doposud. To ale nebyla tvoje vize. Od samotného začátku přece trváš na tom, aby Spotify bylo zdarma a plně ho spoplatnit? To nepřipadá v úvahu. Celý projekt se proto najednou zasekne a v jednu chvíli to dokonce i vypadá, že už je konec. Peníze dochází, zaměstnanci začínají pochybovat a vlastně i ty už ani nevíš, jak dál. Když v
tom si ale na poslední chvíli uvědomíš, že přece nepotřebuješ přesvědčit všechny nahrávací společnosti. Tvůj produkt je natolik dobrý, že ti stačí přesvědčit jednu a ostatní ještě přilezou na kolenou. Zvedneš proto hlavu, utřeš slzu a rozhodneš se dát Spotify poslední šanci. Poslední peníze. Uděláš menší ústupek. Vymyslíš měsíční předplatné, kde se lidé zbaví reklam a získají přístup k určitým vylepšeným funkcím, čímž svůj business model upravíš tak, že by s ním nahrávací společnosti mohly souhlasit. Skontaktuješ Persaun Deana, generálního ředitele Universal Music, který je známý tím, že se nebojí experimentovat. Dáš mu na zkoušku tvůj produkt, který si po 2 letech práce dovedl k úplné dokonalosti a dostane se ti této odpovědi. To nemůže být pravda. Nemůže to přece být tak dobré. Daniel a jeho tým totiž ze Spotify vytvořili skutečné umělecké dílo. Nejen, že si uživatelé mohou na Spotify vytvářet své vlastní playlisty s vícero umělci, což bylo do té doby nepředstavitelné, že Spotify disponuje algoritmem nebo že shromažďuje hromadu dat o uživatelích pro inzerenty, ale hlavně si všichni uvědomili, že je to ideální nástroj pro to, jak si podmanit celý hudební průmysl. Dobře, takže Persaun Deana si přesvědčil. Universal Music ti autorská práva poskytne a ostatní nahrávací společnosti samozřejmě nesměly zůstat pozadu. Přesně podle plánu. Kdyby totiž na nabídku nepřistoupili, pirátské stránky by je doslova pohřbily zaživa. Výměnou za to si ale vyžádali 70% ze všech zisků Spotify a taky značný podíl v celé firmě. Bude to vydělávat peníze a fungovat? Nikdo neví. Pro tebe je ale důležité to, že už teď si dokázal nemožné. Dokázal si to, co se desítkám ostatním společnostem nikdy nepodařilo. Přimět hudební průmysl, aby svou hudbu poskytoval zdarma a zároveň spolupracoval s firmou, která veřejnosti zdarma zpřístupňuje miliony ilegálně stažených skladeb. Každý, kdo to do té doby zkusil, obdržel maximálně tak předvolání k soudu. A tak konečně po 2 letech nekonečného snažení, létání mezi kontinenty a jednání se společnostmi, které tě už jen z principu nenávidí, v roce 2008 Spotify spatří světlo světa. Byť si ale dosáhl svého cíle, ještě nemáš ani zdaleka vyhráno, protože to nejhorší tě teprve čeká. Streamování hudby. V té době doposud neprobádaný svět a jestli je vydělečný? Jak se později ukázalo, moc ne. A byť je Spotify populární, nevydělává téměř žádné peníze, což způsobilo hned 2 další problémy. Za prvé, nahrávací společnosti na tebe tlačí, protože od Spotify té revoluční firmy čekali trošičku víc a začnou ti doslova vyhrožovat, že pokud neupravíš platformu podle jejich představ, s autorskými právy se můžeš rozloučit. Rozkaz zní jasně. Osekat funkce bezplatné verze tak, aby lidé byli nuceni si koupit měsíční předplatné. A ty jsi proto nucen zhoršit svůj produkt. Ano, ten produkt, který si 2 roky nepřetržité práce budoval z ničeho až k úplné dokonalosti. Ale nemáš na výběr. Nahrávací společnosti nad tebou mají obrovskou moc. Jsou si moc dobře vědomi toho, že si nemůžeš dovolit o ně přijít. A navíc se toho očividně nebojí využít ve svůj prospěch. No a za druhé, umělci jsou nespokojení a tvoji platformu vnímají jako nechtěného prostředníka, který je připravuje o zisk. A nejen, že se proti ní vyhradili. Například Pink Floyd, Metallica nebo Beatles a mnoho dalších z ní dokonce začali odebírat svou tvorbu. Navíc téměř všichni ji potom společně veřejně kritizují za to, jak málo platí umělcům. A dokonce i Taylor Swift, v té době nejposlouchanější zpěvačka na světě, se veřejně proti tvé platformě vyhradí, označí ji za pouhý experiment, odstraní z ní veškerý svůj obsah a přejde ke konkurenci. Nechybí ale ani protesty, nenávistné dopisy a obvinění z toho, že umělci právě kvůli tobě žijí od výplaty k výplatě. A co teď? Umělci protestují? Informace jako mám kamarády skladatele, kteří prodávají fotky svých nohou na OnlyFans, aby se uživili, začínají prosakovat už i na veřejnost a k tomu všemu máš za zadkem neustále nespokojené nahrávací společnosti. Ve skutečnosti to ale není tvoje chyba.
Výdělky umělců se totiž odvíjí od jejich smlouvy podepsané s nahrávací společností, nikoli se Spotify, tedy s firmou, která od svého vzniku nebyla zisková snad nikdy. Na názoru umělců ale ve skutečnosti vůbec nezáleží. Rozhodující hlas zde mají posluchači. A co myslíš? Líbí se jim platforma, která poskytuje prvotřídní službu zdarma? Samozřejmě, že ano. Navíc tvořit hudbu pro nikoho přece nemá smysl a spousta umělců proto pobrala rozum do hrsti a uvědomili si, že právě Spotify je budoucnost hudby. Spotify je místo, kde jsou mladší generace, na které svou hudbu cílí a je lepší se spokojit alespoň s tím málem, než nedostat vůbec nic. A kolik je takové málo, ptáš se? Na Spotify bylo v roce 2020 okolo 8 milionů umělců, přičemž pouze 2% z nich vydělávali více než $1000 ročně. Za 1000 poslechů si potom na Spotify v průměru vyděláš $3,5, což je ale popravdě v porovnání s ostatníma platformama docela bída. Byť jsou ale zisky pro autory nízké, ve skutečnosti na tom vlastně vůbec nesejde, protože umělce si i přesto svým silným postavením na trhu získal zpátky. Jak si ale poradíš s penězi? Jak dovedeš firmu k zeleným číslům, když musí odvádět 70% svých zisků hudebnímu průmyslu a z těch zbylých 30 pokrýt náklady na provoz a zaplatit zaměstnance? No, neobejde se to bez kontroverze. Je rok 2020 a do streamování hudby už proniklo mnoho, často i větších hráčů než si ty, jako třeba YouTube nebo Amazon. Všichni ale uživateli poskytujete stejnou hudbu jako konkurence. Co tedy musíš udělat, abys uspěl? Ano, odlišit se a zainvestuješ proto přes $1 miliardu do podcastu. Zaplatíš těm největším tvůrcům, jako jsou například Joe Rogan nebo Barack Obama, aby obsah tvořili exkluzivně na tvoji platformu a zároveň odkoupíš hned několik podcastových platform, čímž se nejen odlišíš, ale zároveň taky docílíš toho, že Spotify konečně začne vlastnit nějaké procento obsahu, které jí bude dlouhodobě generovat zisky. No a za druhé, začneš investovat do algoritmů, které budou sledovat každý krok uživatele na platformě a spustíš funkci Discover Weekly, kde budeš lidem doporučovat novou hudbu, která by se jim podle algoritmů měla líbit. Tahle funkce se stala populární téměř okamžitě, přičemž 33% všech poslechů na Spotify pochází právě z těchto playlistů. Bylo proto jen otázkou času, než si uvědomíš, že máš nad hudebním průmyslem obrovskou kontrolu. Vlastně bys mohl jediným kliknutím vystřelit kariéru jakéhokoliv umělce do nebe, aniž by se to kdokoliv dozvěděl. No a tak toho využiješ a začneš do těchto playlistů umisťovat skladby, ze kterých si nahrávací společnosti berou menší podíl. Zajde to ale mnohem dál, protože později, když ti dojde, že bys z toho mohl vyždímat ještě víc, vytvoříš falešné umělce. Nahraješ na jejich profil hudbu bez autorských práv z Epidemic Sound, což je knihovna hudby, kterou používají tvůrci ve svých videích, a začneš tyhle umělce nenápadně protlačovat do playlistů Discover Weekly. Lidé je budou poslouchat a peníze připadnou tobě. Nápad to je geniální a chvíli ti skutečně prochází, ale netrvá dlouho, než si toho všimne stránka Music Business Worldwide, která zveřejní žebříček 50 umělců, kteří trendují v těchto playlistech, ale vlastně je nikdo nezná. Nemají žádnou sociální síť, nikde se o nich nepíše prostě nic a i přesto mají na Spotify dohromady přes 500 milionů poslechů. A co myslíš, líbilo se to těm skutečným umělcům, když se tady to dozvěděli? Pochopitelně ne, ale to už nikoho nezajímá. Pokud v těchto playlistech chcete být taky, tak zaplaťte. Pokud si ale video dokoukal až sem, tak si myslím, že si zaslouží tvůj like. No a pokud nevíš o tom, že Starbucks je ve skutečnosti banka, tak se podívej na tohle video. Měj se krásně a u nějakého dalšího zajímavého videa na tomhle kanále.